dárček, ty vole, jo. Moje frajerka se zatáhne mě domů, ty vole, no prcočka, ty vole, ale chámo, normálně ta kunda začala tak prdět, ty vole, ten byl něco šílený, jako když sereš, ty vole, byly rány, vole, prostě něco neskutečného, jo. Prostě nejenom jsem to do ní šousal, a to nejhorší bylo, že byla vedle asi máti její, ty vole, to bylo prostě, no, extrémní prdy, ty vole, prostě, říká, ty vole, snad není možný, ty vole, snad zlej se, nebo něco takového, chápu.